Čus, já jsem Skejcik, vítáme vás u naší první informačky a jediný. Tady se mnou je Nudle hero, čau čau. a A hnoník, zdar. takže na tomhle channelu budeme natáčet Minecraft a možná, ale jenom možná přidáme nějaké jiné hry. Chcete někdo něco říct? A každý pátý díl tak bude jakože speciální, To si budeme dělat všechno na schvály, prostě protože no takový. No, tady to je taková informačka, teď zrovna stojíme na tom, jakoby na survival game, tak kdyby něco, Ano. jste viděl někdo ten Unhunger game, tak to je prostě něco takového. Prostě se rozeběhneme pro ty truhle, vykrademe truhle a jdeme proti sobě bojovat. Takže my zase máme spojku, doufám. Jo, máme. Asi jo. No, a teď to doufám, že už dopadne jí líp. Prostě pobereme věci a zdrháme pryč. Nechci, aby se to něco takže. A není nás tady moc, takže bychom to mohli pobít, hej. Tak oni zase někdo přibude, to je jasný. A musíme se domluvit, kdo to vyhraje z nás. Ne, tak ať to vyhraje Skejcik, protože natáčí a on to. Ne, to ne. No stejně by mě tady někdo zabil za chvilku. Ne, tak Tak uvidíme prostě ten, kdo přežije, tak No a když tam třeba zbydeme jenom 2, tak to vyhraju já. Když někoho zabijou nebo mě, tak my to ukončíme. no, Jako co? No, myslím, o video. Prečo? Hele, už jde hrát, jo. Takže. 4, teď 3, Tak to je mazec. 2, Tak se to osetovává, až tam bude go, tak můžeme jít. jo. A Teď. můžeme. Hra právě začíná. A čoračka prostě. Jo, mám 2 meče. Já taky. Zkusím ještě luk, jestli tady, jo, luk, přesně. já mám luk. Já taky. A beru aj nějaký žrádlo, kdyby náhodou. Jo, taky. Už já už jdu mydlit. Já jdu taky. Jo, no já se nasadím brnko a jedu. Já nemám brnko na to, na sebe. Já nemám to brnko. Kde je brnko? Já už jdu medlit. Bacha, tady nějaký VIP plus. Jo, zabil jsem VIP plus. Tohle mi stačí. OK, Ty tady jedu. a co jsi tak- ty? To jsem já, jo. Počkej, tu už jsme tady jako Je tamhle zdrhal jeden, tamhle. To zabijem. Keras. Jo, tamhle. Tamhle, já už jsem jednoho zabil. Ty stříš šípama? No, budu. Jo. Jo. Tak pustříš po nás. Kdo já? Ne. Ne, to je tady jeden borec. No já. Teraz vás nevidím. Já jsem za On je tam ve vodě. Teďka mu dávám celkem na prdel. Tak já stejně nevidím. Tak co, už jsme vyhráli? A to jsi ty? Zatím to jde do... Kurva, on mě se zabije. Ježíš, nemluv prostě. Jo, zabil mě. Ježíši Maria, kde je? Ve vodě, tam dole za tím příkopem. No a kde je příkop? Všude. Tak to je těžký. Ne, Víš, že tady to je celkem dost. Budeme spolu chodit. Co? Ty nemáš moc brnka, hej? Skejcik? tohle mi stačí. Tak dělej pod sem, já ti potřebuji dát jiný, hej. Ty máš boty. A ještě si musíš jít načarovat. Hele, pojď tady do té pyramidy. Ne. A bacha na to, ať nás... Dívej se, ať tě to nikdo nesejme. Snažím se, to poučíme. Hej, Aha, tamhle je někdo. Je to co někdo. Kdo to je? Ale tam je fakt někdo, hej. Já ho jdu zabít, zkusím to. No, pojď sem. Hejzle. To nějaké rychle je. No. Jo, má ten lektvar, že jo? No, menu. Už ho mydlím. Jo, jsem ho zabil. Výborně. No, to je ten, co jsem ho mydlil já. Je dobrý, po něm. A co teď? Hej, tak já vyhraju, můžu? Tak jo, tak dáme si battle. 3, 2, 1. Ne, to nemá cenu, já mám málo života. No taky, tak pojď. Star Wars. Co je? Zabil jsem mě. OK, takže já tady končím, takže zdař. Čus.